hezky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video je teda z mojí kuchyně a rozhodla jsem se, že vám tady natočím takový pidi-midi receptíček. Pokud třeba nevíte, co na večeři nebo na chlebíčky, cokoliv, já to většinou právě jim s nějakým pečivem, když třeba nevím, co si na to namazat, tak třeba zvolím tuhletu pomazánku, mamka ji udělala vždycky doma, teď jsem ji poprosila o recept. Je to úplně totálně jednoduchý, je to rychlý a zvládne to fakt úplně každý, je to úplně, i děti to zvládnou. Je to jen takový malý nápad, co si třeba namazat večer, třeba na večeři. Tak, budeme teda potřebovat uzený sýr, nějakou šunku, já mám teda nějakou vepřovou, pak jarní cibulku, vajíčka natvrdo, majonézu a hořčici. Takže vezmu si teda vajíčka, ty se teda olouku. A ty vajíčka se teda nastrouhám na hrubo. A dám si to do mističky. Teda trochu té šunky a taky se vám nahrubo. Určitě je lepší mít šunku v celku i ten sýr, jenže bohužel v našem lokálním obchodě takovýhle věci prostě nevedou, takže jsem si musela vzít jenom takhle už ty nakrájený. Takže pokusím se to nějak nastrouhat. Tak, nakonec se to docela povedlo. Když je to trošku prasárna. No a tu hlavní chuť nám právě tady dodává ten uzený sýr. Takže si takhle pár plátků vemu. To je právě takový hodně aromatický. Pak když se spojí s tou cibulkou, tak je to úplně výborný. Takže pokusím se ho zase taky stejně nastroubat. Možná. To už je trochu horší. Tak, trošku se to povedlo. Možná bych to dala ještě, mi to přijde málo právě. Takže ještě. Teď si teda vezmu tu jarní cibulku. Toho teda nechceme. A já si tam dám jenom tak... Stačí asi takhle. Si pak nakrájím jinam. Takže tak. Teďka si vezmu majonézu, asi tak 2 až 3 lžíce. Kdo nemáte rád tučnou majonézu, tak můžete buď otučenou, nebo můžete místo toho třeba zkusit bílý jogurt. To je na každém z vás, já prostě miluju majonézu a musím ji mít v každý pomazánce, v každém salátě, prostě mě to tak strašně chutná. Takže to je takový můj malý prohřešek. No. Každopádně můžete si tam dát podle chuti, co chcete. A pak si vezmu hořčici plnotučnou a tam dám tak takhle trošku a zamícháme. A podle chuti třeba i trošku soli, ten uzený sýr právě je takový maličko slaný, takže stačí, vlastně je to podle chuti zase, já jako taky jsem třeba občas hodně. Takže tam trošičku dám, ale pak jenom trošičku, protože jako slaný to je, jenom malinko to chce ještě. No a máme hotovo, já myslím, že jsem je povedla na poprvý. Příště možná dáme méně šunky a dám víc toho uzeného sýra, aby to bylo takový víc vyuzený. Ale jinak je to moc dobrý, právě ta jarní cibulka tam právě dodá takový ten šmak tomu. Je to hrozně dobrý, mě to chutná. Takže to určitě vyzkoušejte a napište mi, jak vám chutnala. Takže tohle už je teda celý video, já doufám, že se vám video líbilo, že třeba tuhle pomazánku vyzkoušíte. Mě teda hrozně chutná, moc dobrý. A taková jarní, no. Takže pokud teda chcete vyzkoušet, určitě mi
můžete třeba zaměnit nějaký suroviny, třeba jak jsem říkala, tu majonézu s jogurtem, sůl nemusíte vůbec. Je to na každém z vás, mě to prostě chutná takhle. Takže tohle je naše dokonané dílo a já se vám těším teda zase u dalšího videa a mějte se krásně a ahoj!